velký úspěch po třetí, ta stejná tabulka ještě zase v jiném zobrazení. Takže to napravo znáte, to jsou zase 3 pilíře, 10 témat, nad tím jsou nějaké obecné požadavky, jako jak kdo firmu vlastní, kde působí, co dělá vlastně a tak dále. A vlevo vidíte jako jinou logiku rozpadu toho, jaké ty informace vy budete zveřejňovat. Úplně dole vidíte metriky, to je to, co si každý představí, když se řekne ESG report, tak si každý představí, že tak já jsem to i takhle zmiňoval, budeme zveřejňovat nějakou spotřebu elektřiny, uhlíkovou stopu, počet mužů a žen ve vedení a tak dále. Ano, ty tam patří, ale vlastně zdaleka ten reporting není pouze o tom, že firma vykazuje to, jak si nyní vede, nebo ty metriky. Jsou tam i další informace. Nad tím hnedka vidíte cíle, politiky, aktivity, to znamená, že firma vlastně teda má pokud má, tak zveřejňuje i nějaké cíle, politiky, které jsou nastaveny tak, aby těch cílů dosahovala, případně aktivity, které provedla. Takže pokud si řekneme, že máme znečištění, tak máme nějakou míru znečištění, to je ta metrika, několik gramů rtuti třeba vypuštěno do ovzduší, nevím, to asi není možné, do vody. A ta firma si nastavila třeba nějaký cíl, že to chce snížit, má nějakou politiku, kterou to sníží, protože má nějakou třeba bezpečnost, aby nedocházelo k havárii, má nějakou konkrétní aktivitu, že má nějaký, nevím, systém hlášení zaměstnanců, aby to nahlásili a zamezilo se třeba úniku té látky. Takže to je nějaký princip toho, jak se nad tím přemýšlí, co vlastně ta firma musí zveřejňovat. Zatímco ty metriky musíte zveřejňovat vždycky v té dané kategorii, tak ty cíle, politiky, aktivity zveřejňujete, pokud je máte. Mě vás zase nenutí, musíte mít stavěný cíl, můžete říct, že cíl nemáte, že na něm pracujete, budete mít 2 roky, tak můžete napsat, že cíl nemáte, ani ho mít nebudete, ani ho neplánujete mít, protože vám to vůbec nedává smysl, celá ta agenda. Je to samozřejmě možné to tak napsat, ale pak samozřejmě na to bude koukat nějaká ta banka nebo nějaký ten váš potenciální partner a vlastně jako samozřejmě udělá si názor na to, že si řekne, pokud ta firma nemá cíl uhlíkové neutrality, všechny ostatní firmy to mají, tak Bůh ví, kde ta firma bude za 20 let, já s ní asi radši vůbec nebudu spolupracovat, protože není zaručeno, že bude úspěšná, tak jako ty ostatní třeba. No a teď se dostáváme k těm důležitým 2 kategoriím. Vy tam vidíte dopady a rizika a příležitosti, když ze spoda vlastně to je prostřed a analýza dvojí materiality. To jsou takové dvě témata, která spolu velmi úzce souvisí. Já jsem před chviličkou vlastně na tom slajdu předtím řekl, že firma se zabývá pouze tím, co je pro ní důležité a jak si má přijít na to, co je důležité, právě tak, že zjišťuje, jaké má dopady, rizika a příležitosti. Pokud máte ve znečištění nějaké dopady, pokud nějak znečišťujete a jsou tam nějaké rizika, třeba že se změní legislativa a bude to přísnější, tak je to téma, které se vás týká, měli byste ho řešit, je v vašem zájmu, abyste o něm reportovali, abyste si tam nastavovali nějaké cíle, tak, abyste ty dopady snížili a těm rizikům předcházeli. Takže to je ta logika toho, kdy vy si vlastně v první řadě mapujete ty dopady, mapujete ty rizika a příležitosti, abyste se rozhodli, co budete reportovat, čemu se tom ESG budete věnovat. A následně pak vlastně se tomu teda věnujete. Takže to jsou ty dopady, rizika a příležitosti. Pro každou těch kategorii, které jste si vybrali, vy to popisujete. Ten princip, jakým způsobem jste provedli tu analýzu dvojí materiality, popisujete v tom obecném požadavku. No a pak jsou tam strategie a governance, to vezmu velmi rychle. Firma má nějakou strategii, ta strategie je biznisová, měla by popsat, jak souvisí s udržitelností, pokud se firma 4x růst, tak samozřejmě jich to nikdo nebrání, ale měla by se vlastně vypsat z toho, jakým způsobem firma plánuje dosáhnout i nějakých těch cílů udržitelnosti a jak to do toho celého zapadá. A governance tady v tom smyslu je to trošku nešťastně použité 2x. To nejsou naše pojmy, to jsou pojmy vlastně z té legislativy. Jednou je tam governance zmíněno jako ta oblast reportingu a po druhé jako vlastně typ informace, kterou firma vykazuje. Takže tady v tom případě, v tom druhém, je to o tom, jak je firma řízená, kdo to má na starosti udržitelnost, jak to má jako za odpovědnost, jak se tam je nějaká návaznost třeba na nějaké bonusy a tak dále. Takže jak je to řízeno interně.